já vás vítám u nás, u létajících kokříků a dneska bych chtěla natočit takovou rychlou odpověď na dotaz, který padl ve skupině americký kokr španěl a zároveň tohleto téma už chci natočit další dobu. Mám tady na to poznámky, takže to vezmeme jedním vrzem a to téma nechce se nechat chytit. Páníček nebo panička tam píše, že má pejska takovýho ubojínka a pejsek se bojí chodit ven. A vlastně došlo to do té fáze, že když ten pejsek pozná, že se půjde ven, tak už se třeba nechce nechat chytit. Tak já bych na to chtěla natočit pár her, dát vám takovou inspiraci, co můžete zkusit. Nevím, jak to zrovna konkrétně u toho pánička vypadá, ale jsou tu takové hry, které jsou blbouzdorné, takže určitě tím nic neskazíte. Já jenom v rychlosti zopakuju, jak se pes učí. Pejsek se učí asociací a ten váš pejsek, nebo ten ubojínek si udělal asociaci, že půjdeme ven a bude to tam hrozný. To je vlastně princip učení, že pejsek se učí tou asociací, neboli přenosem hodnot. A tam se prostě přenesla ta hodnota špatná a naším úkolem je udělat to kontrapodmiňování, podmínit mu to úplně opačně. Na bázi Premakova principu, dám vám sem odkaz, na to jsem točila krásný videjko. A krásně se dá přinést hodnota hraček nebo pamlsků na to, že pejsek se bude těšit ven. Jo, je to jenom o tom si s tím vyhrát. Prostě takováhle situace se v životě stane. Stane se skoro každému, třeba když máte pejska a ten pejsek na veterině zažije něco bolestivého, tak potom nerad chodí na veterinu a dá se to vlastně i tohle, to se dá předprogramovat, že pejsek se těší na veterinu, že on si na té veterině udělal tu negativní zkušenost, několik negativních zkušeností a prostě si to zažil, že veterina blé, když jste tady viděli tu černobílou fenku, tak ta se na veterinu těší, pana veterináře miluje, protože se nám stal opačný příklad a když byla nemocná, tak pan veterinář přímo na tom veterinárním stole jí píchnul injekci a jí se ulevilo. A tak se jí ulevilo, že si to pamatuje doteď, je jí 13. A prostě pana veterináře miluje, protože ví, že on jí zachránil. Za to boltíka mě pokousali, šili mi ho jenom jakoby v lokálním, jenom jako v lokálním umrtvení. A pak se mi bál chodit na tu veterinu, protože si to pamatoval, ale zase, jak už jsem říkala, tím kontrapodmiňováním jsme to dostali tak, že už se na té veterině nebojí. Spíš ne, že by se tam těšil, ale spíš je takovej nadšenej, co se bude dít. Takže nic není ztraceno a prostě v životě se vám takováhle nějaká situace stane. Jo, takže nevzdávejte to. Je to o tom, jak když se to uděláte, takový to budete mít. Dobrý, tak já bych vám chtěla představit těch pár mých. Nehlídejte vy! A soused přijel domů. Takže první co? Je obojková. Budete potřebovat nějaký větší obojek a budete potřebovat pamlsky, který pejsek má rád. Začíná se to trénovat v prostředí, v kterém pejsek ještě nemá vůbec tucha, že se půjde ven. Třeba je dobrý to trénovat, pokud máte psa, který moc nechce žrát, v době, kdy on je hladovej, třeba před krmením, nebo i s těma granulema, s tou jeho krmnou dávkou. Vezmete teda takhle větší obojek, vezmete pejska a vezmete ty kokina. Já vám to udělám jenom na rychlo, ukážu tu hru, zase vám sem dám odkaz, protože na tu hru jsem dělala special videjku a tady to všechno do detailu popsaný, jenom prosím vás, nedělejte na toho psa nátlak, stůjte takhle bokem, protože kdybyste to dělali takhle, tak na toho psa se nadkláníte a on to může brát jako psychický nátlak a některý slabší jedinci to nemusí dát. Co pak? No teď už nehlídáš, pan ovečka. Takže vezmeme si takhle obojek, vezmeme si pamosky do druhé kapsy. Je to dobrý, když vzít si to, co má pejsek rád. Teda boutík to umí? Super! A pochválíme ho, že tam strčí hlavu, no. Tak vidíte, asi to nepůjde, budu muset jednoho zavřít. Necháme mu to očuchat, super. A za to, že tam strčí hlavu, mu takhle jako prostrčím ten pamlsek. Dejzo. Super. Ten obojek mu tam nestrkám na krok, nic násilného, nechávám ho, ať si postupuje tím svým tempem. A on zjistí, že je přeci super, když vidí ten obojek, že za to dostává pamlsky a pak vlastně přinese hodnotu těch pamlsků na ten obojek. Super. Skvělý. Super, no, skvělý.
teďka vidíte, on jim to nevadí, protože jsou na to relativně zvyklí, tady ta teda ne, tyhle jo. Ale nedělejte tam nápad. Já teď si dojdu zavřít čoklíky, aby se nám tady všichni nepletli. Budem pokračovat dál. Co je? Pejsek nemá rád, když vy ho chytáte za ten bobek, protože někteří lidi s pejskem komunikují tak, že furt ho tahají za ten bobojek a ten pejsek to nemá rád, jako kdyby vás furt někdo tahal za krk, je to docela citlivý místo, ten pokřík, ten krk má opravdu dlouhý a takový jako uzoučkej. Takže, co já dělám, že toho pejska učím, že když mu šáhnu na bobojek, že to je super věc, že přijde pamlsek, šáhnu, super, pochválím, jo, super, skvělý, a ten pejsek po čase se zase přinese ta hodnota, super, a on mě bude prostě nabízet ten obojek. Jo? Super. Skvělý, takhle můžu i malinko zatáhnout, tady to nevadí, zase ukážu tu ruku. Super. Jo, udělat z toho hru, že prostě občas za ten obojek zatáhnu. Super, krásný. Skvělý. Super. Pokud to takhle nevadí, můžu dělat další level, že toho psa odchytávám. Jsou situace, kdy vyjdete na procházku a potřebujete potom co vyskočit. A jaká je reakce přirozená toho psa, když vidí, že vy po něm skáčete, tak on uskočí. Buď to se lekne, takovej ten útěk, anebo to veme jako hru na babu. Ježíš, voně vol, ježíš, voně pej, pánček honí, haha, tak to já utíkám. Ale ne, my ho naučíme pravý opak, pojď. Super, skvělý. Jo, je to teda pro pejsky, který se fakt nebojí. Super, je to hard level. Prostě po toho pejska děláte, že po něm skáčete. Super, jo, skvělý. Zkusíme něco odhodit. Teď tady mám extra pamlsky. Tohle čerka. A chtěp mu po ní. Super, jo. Běž, běž. Super. Aby ona věděla, že jakýkoliv takovýhle chňapnutí spíš znamená přijď ke mně, za to dostaneš odměnu, než utíkej ode mě. Super! Skvělý! A vzít to fakt jakoby hru. Super! Já teď se mi to udělala teda hodně těžký, holčičce. Další věc, jak toho psa můžete přivolat, když k vám nechce, je tak, že vy půjdete do podřepu. Tím, že vy snížíte tu vaši vejšku, tím tomu psovi nebudete připadat tak hrozivý. A je to zároveň takový to přátelský přivolávací gesto. Takže vy půjdete takhle dolů a jen tak si pejska přivoláte cvičně. Daisy, super, a pochválíte. Já by ten pejsek neměl naučený, že vy když jdete do podřepu, že ho budete volat, ale že si ho třeba jenom zavoláte a dáte mu volna. Jo? Tak, já teda něco odhodím, aby šlo ode mě. Hele, čerka. Jo, zkuste si jenom cvičně zavolat. Daisy, ano. A zase ji dám. Mně už došly teda potina, tak se takhle doplníme. No, neskákej po mně. Tak. Tak, počká, počká, počká. Super, break. Volno. Chováme. Takže to povek vypadá takhle a nejlíp je, že když vy naučíte pejska, pojď si pro něco dobrýho, pojď. Super. A za odměnu mu dáte. Jo, pojď si pro něco dobrýho. Super. A za odměnu mu dáte z kapsy. A nebo mu nedáte vůbec, když to bude v té krizové situaci. Ale nejhorší je, když vy to vůbec necvičíte. A pak potom, co vy chcete v krizové situaci, pojď, pojď, na, na, na. A co uděláte, když přijde? Nemáte pamlsky nic, pejska dáte na vodítko, konec zábavy. Takže vy ho učíte, že v té krizové situaci nemá přijít. Tady je důležitý všechno tohle cvičit. Ne v situaci, ale pro situaci. Aby vy jste to mohli zúročit, tu vaši investici, ten váš nácvik v té krizové situaci. Takže cvičte pro situaci, ne v situaci. Jo, tady pak už je, tady pak už vám vlastně, neštěkej, nehlídej, tady už vám hoří ten požár a už ho těžko uhasíte, jo. Takže je dobrý třeba mít i nějaký povel, nějaký mňam, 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 na, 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 čerka, který vy nezneužíváte a vždycky ten pes dostane na, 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 jú, super, který pes ví, že vždycky při tom dostane úplně perfektní ňaminu, konec. Je to něco, jak mají třeba v mořských akváriích, oni mají emergency cue, což je zapískání píšťalkou. A za ten povel, za to přivolání, ten pes vždycky dostane, nebo to zvíře, ten savec mořský, dostane plnou misku žrádla. Tak
je dobrý to nacvičit i u toho pejska, jo. Třeba takovýhle povel, můžete si to před tím žraním, než vy vůbec jdete připravovat tu misku, tak zavolat prostě ten povel, já nevím, já mám třeba jako na na na, mňam, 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 což znamená putíky pro pamlsek. A v tu chvíli, jakmile pes přijde, tak mu dáte tu misku nebo začnete připravovat tu misku za odměnu. A vždycky to takhle uděláte a pak v té krizové situaci to použijete jednou, dvakrát a tam, když jednou nepoužijete ten pamlsek, tak se nic nestane. Nebo můžete použít sociální pochvalu, protože ty kokříci milujou to pohlazení, podrbání. Takže, co dělat? Trénovat navlíkání obojku, trénovat to chňapání, klidně, super, klidně do něj můžu, jo! Klidně do něj můžu takhle, jo! Klidně do něj můžu takhle i žduchat, super! Protože mě se stalo na zkouškách, že jsem psovi šlápla na nohu a ta fenečka už nechtěla cvičit. Takže aby byl zvyklá, já jí pojď, jo! Vlastně takhle učit to žduchání a učit takový ten nějaký povel, mňam, ten emergency cue, učit chození za rukou, další dobrá věc. Když vy potřebujete toho pejska někam dostat, nemusíte ho tahat za ten obojek, ale můžete mu ukázat rukou, jo? Učí se to tak, že mu ukážete prázdnou ruku a jakmile pes k ní čuchne, tak v těch místech, kde si čuchnou, dostane z kapsy pamlsek. Super! Tak. Super! Skvělý! Super! Jo, postupně tu dobu prodlužujete, co chodí za tou rukou. Super! Takže ten pejsek takhle krásně chodí za prázdnou rukou. A teď je na vás, jestli vy tam něco dáte, nebo nedáte, podle toho, v jaký fázi dotrénovanosti jste. Neustač, něco v ruce, obojková hra. Ještě dobrá věc, co je, tak je prostě, třeba když se vám to stane na silnici, že toho pejska nebo na poli nemůžete chytit, to zase teda ukážu, musím odhodit, aby šla vůbec ode mě. Jsi potvora, čárka, tak dělat, že něco tam je. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A zase přesunou. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tady, super. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Super. Tam jsem nic neměla v ruce, tak to přidám z kapsy. Jo, takhle můžete toho pejska hrát si. Ale cílem je, aby vlastně vy jste přenesli hodnotu na tu hru, nebo na to chození na tom vodítku a že se půjde ven. Takže třeba... Číkulka, vy toho psa můžete. Hodná holka, hodná. Připnout jen takhle cvičně na vodítko doma a za toho pochválit. Super, že neschýzuje. Skvělý. Jo, projít se s ním pár kousků. Pojď. Tady. Hele. Super. Takhle se s ním chvilku projít. Break a dát mu volno a nechat ho bejt. Aby zjistil, že když je na tom vodítku, že se nemusí jít ven a zároveň dostane ty pamlsky, který on strašně chce. Jo? Pokud to bude dobrý, můžu zkusit na tom vodítku dojít ke dveřím. Pokud vidím, že pejsek s náma jde, spolupracuje, u těch dveří mu můžu dát třeba celou večeři a nechat ho bejt. Hele, tamhle nám sedí kočka. Nech tu kočku bejt. Anča, pojď. Ani, pojď. Pojď, Aničko, pojď. Kouknem na kočičku. Takže vlastně vy takhle v něm probuzujete to, že, hele, nechý, že to vodítko není vůbec nic strašného. Třeba jenom vyjdu ze dveří a vrátím se. Mně se stalo, že mě smečku pokousal pitbull hned za domovníma dveřma a oni se báli chodit ven. Samozřejmě oprávněně, protože tahle ta skončila na šití. Bolt skončil taky docela blbě a Květa jediná to neodnesla. Jo. Ale báli se chodit prostě ven a tím, že já jsem s nima pracovala, vždycky jsem třeba jenom s nima vyšla ven a za zpátky, tak se naučili, že vlastně ne vždycky tam dostanou do držky a že je to fajn chodit ven, protože já jsem si s nima jenom takhle pocvičila venku před barákem a zase jsem šla domů. Trvalo to, nevím, 2-3 dny, jo, čerka, ale je to kvůli tomu, že ty pejskové znají ten koncept protipodmiňování
a už jsem s nima na tom pracovala. U Volta jsem třeba pracovala na autě, protože nerad jezdil autem a jakmile viděl naše auto, tak si to spojil, že se v něm poblinkal a už ho obcházel obloukem, takže co jsem dělala? Já vlastně, když jsem šla, tak jsem přišla k autu, hodila jsem mu jeden, dva pamlsky na sedačku, on si je sežral a zase jsme odešli. Až on vlastně zjistil, nebo až se ta hodnota z těch pamlsků přenesla na to auto, čárka, a zjistil, že to auto není tak strašná věc. Že to je prostě super, že tam dostává ty pamlsky a že není pravidlem, že se tam poblinká, že mu bude blbě. Samozřejmě pak jsme to kombinovali s krátkýma cestama, a cestama teda v kennelce, aby neviděl ven, aby mu nebylo špatně z toho rychlého pohybu. A teď už je to normální, úplně super. A teď to má napodmiňovaný, hele, auto budou pamlsky a zároveň, hele, auto jede se na výlet. Jede se někam, kde bude zábava, jede se na trénink. Takže vy to musíte udělat, to kontrapodmiňování. Jinak kontrapodmiňování můžete si to představit jako kasičku důvěry. Teď jste třeba na bodu minus 300, nesnáším chodit ven a vaším úkolem je dostat se do bodu 100, miluju chodit ven. Takže každý pamosek, který vy dáte do té kasičky důvěry, do toho psího žaludku, vy investujete do té své budoucnosti a do toho svého lepšího života s tím psem, do toho jeho povědomí, že je to super. Já nevím, jestli jako to mám nějak extra těžce tady takhle vysvětlovat, jsou to vlastně principy učení u psů, přenos hodnot a Primakův princip. Jo, pokud vy toho pejska naučíte na jedné věci, bojí se auta, pak se začne bát něčeho jiného, tak vy to krásně přenesete i na tu jinou věc, protože on bude znát ten princip jako z matematiky, když umíte postup. Tak je jedno, jaký čísla se tam mění. Jo, pak už to střílíte jak Baťa cvičky, samozřejmě i ten pes, pokud vy s ním pojedete tímhletím stylem výcviku, tak i z bojácnýho psa se dá udělat fakt pejsek, s kterým se dá krásně žít. Jo. Já, když už tam vidím někde nějaký problém, začnu dělat tohleto kontrapodmiňování a k tomu, jo, ale prostě není v tom žádný problém. Vy vlastně tomu pejskovi utváříte názor na svět a je jenom na vás, jestli to bude mít optimistické, anebo bude pesimista a venku se mu vždycky něco stane, přejede ho tam ten kočárek nebo cokoliv. Jste tam od toho vy. Vy jste ten rozumnější, abyste ho ochránil, jo. Když byste viděli, že cokoliv se děje, to pro všechny, cokoliv se děje, máme malý psy, můžeme jít do náruče. Takový ty keci, ať se ochrání sám, to jsou keci paní Radový. A vždycky to tak končí, že vám psa porvou a řeknou vám tak čau, nashledanou a nezaplatí vám ani šití, jo. Takže vždycky, když vidíte, že se takhle něco děje, nějaká mela, k nějakému průšvihu schyluje, vemte toho psa svýho do náručí. Za jednomu ukážete, že vy ho ochráníte a za druhý předejdete nějakým takovým problémům. Nebo ho aspoň dejte za sebe. Já vám ukážu Povel domeček, ale my tady s Daisy ho taky moc jako neumíme, protože prostě to je taková kovářovicko byla, víš? Tak, domeček? Takže Povel domeček, kdy ten pes je z jedné strany blokovaný vaší nohou, z druhé strany a vy vlastně to máte pod kontrolou. Jo? Kdyby k vám přišel pes, tak se ho takhle chytnete a máte daleko lepší kontrolu nad tím, nebo pak je domeček, že pejsek je úplně za váma. Takže tak, buďte tomu svýmu psovi dobrým pánem. Samozřejmě neberte ho v situacích do náruče, kdy je schopný to zvládnout. Musíte ho taky trošku obouchat, ale fakt s rozumem, pokud se chystá nějaká mela nebo nějaká náročná situace, na které ten pejsek ještě nemá tolik sebevědomí, aby ji dokázal vyřešit sám, berte je do náruče, budujte v něm to sebevědomí, budujte v něm ten pozitivní mozek. Tak jo, zase strašně dlouhý, ale pokud se vám video líbilo, poprosím o paleček nahoru, budu moc ráda za každého nového odběratele. A jako tradičně, mějte se rádi, bavte se svým psem a zase někdy ahoj.